Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního hodně speciálního videa, protože v dnešním videu uvidíte rozhovor s paní Olgou Knoblochovou, což je první česká vizážistka, která stála u zrodu značky Dermacol, u zrodu krycího make-upu. Můžu říct, že to je určitě legenda českého kosmetického průmyslu. A já jsem měla to obrovské štěstí a jsem za to neskutečně vděčná, jak Dermacolu, tak paní Olze, že jsem se s ní tedy mohla setkat a mohla pro vás natočit rozhovor. Musím říct, že to bylo strašně příjemné setkání, aspoň teda pro mě a doufám, že pro všechny strany. Paní Olga je úžasná dáma a opravdu je to teda dáma s velkým D a musím říct, že vypadá naprosto výborně. Opravdu byla krásně jemnělce nalíčená, je to strašně, strašně příjemný, pozitivní člověk. Musím i říct, že výborně peče, protože jsem dostala maruňkový koláč, který byl vynikající a za který teda strašně moc děkuju taky. A bylo to prostě úžasné setkání a bylo to pro mě neskutečný zážitek a splnění snu. Takže já doufám, že se vám tenhle rozhovor bude líbit a ještě jednou strašně moc děkuju paní Olze a Dermacolu, že mi tohle i vám vlastně umožnili. Tak ahoj, já vás všechny zdravím u dnešního videa. A dneska se teda nalézáme v Kardašově Řečici, což je v jižních Čechách. A já tady mám teda pro mě vzácního, hrozně moc vzácního hosta. Jsem strašně ráda, že paní Olga Knoblochová souhlasila s tím, že ji můžu na kameru pro vás speciálně položit pár záludných otázek. Doufám, že nebudou teda zas tak záludný. A já si myslím, že paní Olgu Knoblochovou samozřejmě všichni znáte. Je označována i přezdívkou, asi můžu říct Lady Dermacol a vlastně u toho zrodu značky Dermacol jste vy i osobně stála. A tak mě by moc zajímalo, jaký to bylo, jak vlastně ta značka vznikala, to by určitě i čtenáře zajímalo, protože Dermacol je moje oblíbená značka, takže... Ano, no, naštěstí vznikl Dermacol, ale díky také Ústavu kosmetiky, protože ten byl otevřený v roce 58, kde jsem začínala také. A vlastně my, náš takový cíl, poněvadž jsme byli zdravotnické zařízení, bylo, aby ty ženy měly především zdravou a krásnou pleť. A takže jsme se setkávali s různými problémy na pleti a ty jsme se snažili odstraňovat. A poněvadž se jednalo o různé nevy, mateřská znamenka, že už od dětství i u dospělých, tak jsme museli vymyslet něco, čím se jich zbavit a jak je odstraňovat. A tehdy vlastně nebyly ty možnosti jako dneska, lasery a různé metody, přístroje, tak se toho lékaři i na klinikách báli, takže vlastně se to nechávalo být. A my jsme, ten nápad vlastně vzniknul tak, že by se to mohlo překrývat. Což bylo výborná věc, no a protože Barrandov dělal 20 různých barev odstínů make-upu plus 20 takových těch extra pro filmy, tak celkem 40 make-upů barev, aha, tak jsme pravda, řekli, ano, no poněvadž na ty různé pohádky a různý takový ty osoby, tak jsme požádali pana inženýra Boublíka, jestli by nemohl vymyslet nějaký takový tón lidský, který by víc těch odstínů, že bychom ty nevy a mateřská znamenka zakrývali. No a tím pádem vlastně vzniknul takový make-up. Bylo původně, tedy jsme měli 10 odstínů, což bylo dobře, poněvadž ty barevnosti byly různý u menších dětí nebo u dospělých. A muselo to vždycky se udělat tak, aby vlastně, když jedna část obličeje měla nějaký ten defekt, tak aby i na druhou stranu se dal taky ten make-up, aby to bylo vyvážené. I když se tam nezakrýval, tak ten poslední odstín se dal i na tu druhou stranu, aby to bylo přirozené. No a takže vzniknul vlastně v 10 odstínech, tam byla barva i taková ta hodně červená, korálová, ale šedá, která zase měla ten účel zalíčit u mužů v té vousové části, aby to bylo věrohodné. Tam je ta pleť taková došeda a to, takže i to se dalo, aby to bylo skutečně perfektní. Takže těch 10 odstínů, to byl ten základ a byla to výborná věc.
A název vlastně vzniknul tak, že jsme se sešli, naše vedení Ústavu kosmetiky plus pan inženýr, a jak se bude jmenovat, no a protože kůže, derma, barvit, kolor, že, tak vzniknul ten Dermakol, což je výborná značka. To je pravda. A je to vlastně to, co to vlastně potřebuje. Barva kůže. No a bylo to výborná věc, protože to bylo vlastně, logo firmy bylo Dermakol, Film Studio Barandov Praha. Takže ten Dermakol to bylo jako součástí těch barandovských studií tenkrát, by se dalo říct. Ano, ano. No a my jsme vlastně měli potom otevřené dveře i do zahraničí, protože film jako Barandov studio mělo hodně svých pracovníků po světě, kteří přes Film Export. No a když tam přijde kosmetická značka s tím, že teda v tom logu je Film Studio Barandov Dermakol, ono nám to hodně otvíralo dveře. Takže jsme měli ty možnosti, že jsme se dostávali do těch západních zemí a na veletrhy, třeba do západního Německa. I do Vídně jsme jezdili a do těch jednotlivých ze Švýcarskem jsme měli také kontakty. No a v rámci té Evropy východní všude, tam jsme Dermakol distribuovali. To právě to jsem se chtěla zeptat. Když jste takhle cestovala vlastně různě po světě, tak jestli třeba jste viděla nějaký rozdíl mezi tím, jak se líčí ženy u nás a třeba právě v těch cizích zemích, a kde se vám třeba nejvíc líbilo, jestli tam je třeba rozdíl i nějak tý péči o pleť, sebevědomí a tak oproti českým ženám? No tak je, ono v tu dobu srovnávat ten západ s tím východem bylo trošku složitější v tom, že u nás ty ženy bohužel měly vypadat takový ženy budovatelky. Takže tady to líčení bylo trošku problém, ale my jsme to nedodržovali. Já jsem psala hodně v časopisech, dělali jsme akce, kde tedy jsme ukázali těm ženám, jak se můžou nalíčit a to. A tím, že vzniknul vlastně ten make-up, ten základ právě pleti, tak já jsem používala na těch předváděních západní značku jednu, se kterou jsem spolupracovala ještě jako v Ústavu kosmetiky, a pan inženýr se zlobil, že děláme vlastně reklamu na takový to konečný úpravu, to nalíčení, když jsem udělala ten make-up, to nestačilo. Musela jsem trochu ty oči přilíčit a upravit, tak jsem řekla, tak dobře, tak to dělejte a budeme to mít jako vlastní značku. Aha. No a tím pádem jsem furt teda byla náročná, že chci oční stíny, pak jsem ty řasenky, chtěla jsem pleťová mléka, pleťové vody, abych měla čím odličovat, a abych měla čím pečovat o tu pleť, protože když přes den si dávají ty make-upy, tak skutečně musí večer tu pleť důkladně odlíčit, ošetřit i na noc. No takže vznikaly čistící krémy, vlastně ta pěstící kosmetika, potom jsem prosadila i tu tělovou kosmetiku, až jsem ji používala taky od té firmy, kterou nechci jmenovat. Tak jsme začali dělat body mlíka na opalování, po opalování, a perfektně se nám ta řada vlastně vytvořila kompletní. Takže pěstící kosmetika, dekorativní a péče o tělo. A teď díky paní ředitelce, která je velice výborná žena jako ředitelka posledních 10 roků, zaplat pánbu za ní, protože jako žena má proto smysl, co žena potřebuje, je ona taky žena, předtím to byly jenom sami pánové, kteří byli v čele Dermakolu, a těm nezáleželo na tom, jestli to bude tohle nebo tohle. A já, protože jsem si všechno prosadila a řekla jsem, buď to bude, nebo to nebudu prostě dělat, tak jsem měla to štěstí, že jsem mohla skutečně chtít, a stalo se. A paní ředitelka navázala na to po letech, protože po revoluci vlastně ten Dermakol šel trochu dolů, poněvadž se odcházelo z Barandova, tam se to rušilo, že to Barandov vůbec neprobíhal, tam byly velké změny v celkové organizaci Barandova, no tak pak jsem odtud odešla, no a teď je velká výroba Dermakolu vlastně v Brně, krásná fabrika. No a pořád se novinky a novinky dělají, a
kvalita, embaláž, všechno je v úžasné kvalitě. Já musím říct, že teda já jako spotřebitel, já do toho nevidím zase až takhle, jsem nepronikla samozřejmě jako vy. Ale já jsem teda určitě z té kvality nadšená a myslím si, že to je česká značka opravdu asi jednička teda na trhu, si myslím, v té dekorativní kosmetice, že opravdu je kvalitní a používám ji moc ráda, určitě nejen já, ale i čtenářky. Tak. A já jsem se vás taky chtěla zeptat ještě, protože vy jste strašně pracovitá, máte spoustu energie, jo. Mě by hrozně zajímalo, jak to děláte, jestli máte nějaký speciální tajemství pro čtenářky a pro divačky videí, nějaký recept na to, jak prostě být takhle krásná a prostě plná energie pořád. Tak co se toho týče, tak vlastně nedělám nic. To neradě Ale mám spousty práce a ta mě vlastně udržuje. Protože jsem vždycky málo spala, stávala jsem ráno v 5 hodin a než jsem to všechno nachystala dětem a do práce a hlavně jsem, první co bylo, že jsem se teda učesala a nasnídala a nalíčila a pak jsem zbudila děti a všechno připravila a odjela jsem do práce. No takže a pak tam jsem se taky nezastavila a když jsem byla v ústavu kosmetiky, tak jsem vlastně v pracovní době si nemohla lehnout na lehátko, nechat si udělat masáž a ošetření, protože když bych se tam lehla, tak určitě mě hned někdo hledal. A po pracovní době už jsem zase musela domů a starat se o další věci, nehledě k tomu, že jsem po večerech ještě psala články a za mnou chodili potom i fotografové a to domů ukázat, co udělali, co připravili pro reklamu Dermacol, když už jsem byla pak na Barandově, takže práce bylo hodně až dlouho do noci, když jsem to všechno chtěla stíhat. No, takže jsem vlastně pořád byla v jednom fofru. Takže recept na to být takhle krásná a vitální je mít hodně práce. V podstatě. No tak je to určitě zdravější, než sedět a brečet a naříkat stárnu a vlastně stárnu a blbnu. To je pravda. A ještě jsem se vás chtěla zeptat, co si myslíte, že by měla každá žena mít doma, jak o tu pleť pečovat, se takový podle vás jako základ, který prostě by měla každá mít, každá znát? No tak v každém případě hlavně vědět, jaký typ pleti má. Aby podle toho si připravila, koupila, pořídila výrobky. A především já velký důraz dávám na večerní čištění pleti. Protože pokud se přes den líčíte, no tak musíte večer na noc tu pleť krásně ošetřit, odlíčit, aby měla zase odpočinek a do rána se z toho všeho zpamatovala. Takže pleťová mléka, pleťové vody, krémy podle typu pleti a ráno hlavně buď nějaký ten po opláchnutí pleti, buď nějaký ten podkladový krém, nebo normálně jenom krém, která žena nechce používat make-upy, tak denní krém a líčidla, to znamená ten základ takový. No a zase záleží na tom, kam která žena jde. Některá se nalíčí víc, protože jde do prostředí, kde je nárok na ní, aby vypadala skutečně upravená, dobře, ale já si myslím, že tohle by si měla ale uvědomit každá žena, ať jde kamkoliv, aby ráno vstala, učesala se, nasnídala se, nalíčila se, měla tím pádem dobrý pocit, takové to zdravé sebevědomí a pak šla mezi lidi, a nebo mezi rodinu, protože i ta rodina chce tu maminku nebo manželku vidět v tom lepším světle, že bude hezká, upravená a mají i ten vztah potom taky lepší, bych řekla. Je pravda, že to určitě na sebevědomí působí, to jako já musím říct z vlastní zkušenosti, i co třeba píší čtenářky, že když se člověk upraví, tak samozřejmě se cítí mnohem lépe. To je, no, to je v každém případě, no, takže... A já jsem se ještě chtěla zeptat takhle, jak jsme mluvili o tom odličování. Doporučujete teda pleť čistit i normálně klasickou vodou, anebo jenom odlíčit tím třeba odličovacím mlékem, pak použít tonikum a rovnou krém, nebo používat i vodu třeba z kohoutku klasicky? Taky můžete kombinovat vodu, ale nejprve odstranit, to vodou neodstraníte, základ té pleti, to znamená make-up, anebo i ty nečistoty, co se nachytají na pleť za celý den. To znamená pleťové mléko, nebo nějaký ten čistící krém.
No, takže nanést na čelo, tváře, nos a bradu konečky prstů 3. 4., protože ty jsou taky nejměkčí. Pár takových těch tahů hezky si udělat. Každá půlka obličeje má jednu ruku, aby ty pohyby byly krásně sladěný. A odlíčit vlastně tím líčkem, to znamená vyčistit, potom vzít tampony vody, tampony vaty s vlažnou vodou namočené a hezky si to odstranit, ty zbytky toho mléka. No a opláchnout tekoucí vlažnou vodou. Ještě já pro tu vodu jsem, protože je to jednak nejlevnější, no není dneska už ani nejlevnější. Je to levný čistící prostředek, takže tou vodou ještě opláchnout, nešetřit vodou. No a pak osušit a pokud je to mastnější pleť nebo smíšená, kde ten střed obličeje je mastný a ostatní partie je normální nebo suché, tak potom pleťovou vodu ještě dočistit. No a chviličku nechat tu pleť odpočinout, malou chvilku a potom ještě na noc teda dát krém, který pro tu pleť je správný. Já jsem se ještě chtěla zeptat další věc, protože v poslední době je poměrně velkým trendem, nebo člověk to vidí, všude to čte, že jsou rozšířené plastické operace. Co vy na to říkáte? Jestli při nějakých projevech teda stárnutí prvních vrásky, že jo, a takovéhle věci, jestli to nemůžu říct doporučit, ale jestli to schvalujete, jak se k tomu stavíte, jestli si myslíte, že to je dobrý, anebo radši stárnout přirozeným způsobem a nezasahovat takhle uměle do toho obličeje. Tak jak kdo? Já třeba jsem ten člověk, který v tom vyrůstal pracovně od toho roku 58, kde plastická chirurgie byla v ústavu kosmetiky. Ale řekla jsem si, že budu stárnout přirozenou cestou a vlastně nedělám si vrásky z vrásek. Ono někdy, když se pořád ty ženy sledujou a koukají do zrcadla a první vrásku uvidí a už z toho je celá nesvá a stárnu a je to zlý a je to hrůza, tak těm stárne ještě víc, protože to je vlastně to vrásky z vrásek. Že jo? Takže si myslím, když už je to tak psychicky nejhůř, no tak dejme tomu, ať si tu plastiku nechá udělat. Protože zase ta plastická operace vlastně to je nejrychlejší zbavení se vrásek. Poněvadž po té operaci akorát těch pár dnů nebo týdnů, než se ten zákrok vlastně uklidní a už to není vidět po té operaci, tak je to nejrychlejší, jinak dneska se používají ty botoxy, že, ty výplně, kyselina hyaluronová, i ty nitky a prostě dělá se všechno možný. No, mě mrzí, když vidím, že hodně mladá dívka nebo žena vlastně brzy začíná takových zákroků si vymýšlet a nechává dělat, protože si myslím, že to půvab mládí by se měl ošetřovat a udržovat trochu jinak. A vážit si toho mládí té přirozenosti mládí. No a potom, když už tady sousedka má po operaci, tamhle tam má, tak bude taky, že jo, a teď se to je taková vlna už potom, že už vlastně jedna druhou musí následovat, aby náhodou nebyla přišla. Já jsem se ještě chtěla zeptat takhle na další věc. Já o vás vím, že máte ráda jižní Čechy. Ano. A musím říct, že teďko teda se nalézáme u vás, že máte tady nádhernou zahradu, všechno. Já vůbec nechápu, jak to stíháte opečovávat. Tak jestli máte kromě kosmetiky, což je vlastně vaše povolání, by se dalo říct, jestli máte nějaký jiný ještě koníčky, jestli třeba vás baví zahrádka, péče o dům a tak. Zahrádka mě musí bavit. To za mě nikdo skoro neudělá. Děti každý má svoje, takže když přijedou, tak musí trošku zabrat, ale tolik času zase na to nemají, tak se musím snažit. No, tak protože když mám ráda hezký věci a když to chci mít hezký, no tak se tomu musím věnovat, to je se vším. Když doma uklidíte a máte hezký pořádek, tak z toho máte radost. Když udělám něco na zahradě, tak se večer dívám, jak jsem to udělala, jak to kvete, jak je to hezky udělaný a mám z toho radost. Takže už pro radost, ale jinak, co se pohybu týče, tak já jsem od malička byla takovej ten člověk, to dítě pohyblivý, sportovala jsem hodně a
Dělala jsem i sporty krásný, jako krasobruslení, ale taky sporty nebezpečný, jako pozemní hokej, když se začal hrát v Československu. A i moje maminka to odsuzovala a říkala, děláš krásný sporty, elegantní, a přitom jdeš s plackem bendy hokejku v tašce, a tak se jí to nelíbilo, ale prostě pohyb a to všechno mě to bavilo, a hlavně nějak tak jsem k tomu byla asi už od přírody dáno, že jsem byla pohyblivá. No, na kole jezdím pořád a tak nějak myslím, že člověk si má dělat různé radosti, právě i takový to něco málo udělat a těšit se z toho. A lidi dneska se často neumí potěšit něčím a pořád vidějí něco, co nemůžou dosáhnout, a na to se upnou a tím se strašně dostávají do depresí a stavů, kdy používají různé léky, aby teda se z těch depresí dostávali, a to je, myslím, dost nebezpečné a nepříjemné. A je to škoda. Tak to je fakt, že to jsme zabrousili na takový nepříjemný až téma teďko. Máte určitě v tomhle pravdu, že dneska je taky vyvíjený docela velký tlak, ale pravda je, že si to lidi i hodně dělají sami, teda. To je fakt. To je fakt. A já teďko teda otočím list. A protože vy teďko, jak jste vyprávěla, tak já mám pocit, a určitě to tak je, že vy jste úplně úspěšná ve všem, na co sáhnete. Že všechno se vám daří. A mě by hrozně zajímal recept na to, jak být úspěšná. Jestli máte nějakou radu, protože to určitě i čtenářky by zajímalo. Ale nevím, jestli něco univerzálního existuje, asi ne, asi. Tak za co vemu a co se mi daří, tak nedařilo se mi první manželství a nedařilo se mi druhý manželství. No jo, a proto jsem musela nasadit všechny svoje možnosti, jak to udělat, aby ten život byl dobrý, hezký a fajn i pro děti a pro rodinu. Takže vlastně musí člověk se snažit zase to udělat si tu radost z toho života. I v té práci si můžete udělat radost. Naštěstí ta moje práce byla vlastně to, co dělalo radost těm druhým. Že když jsem někomu poradila, co má dělat, aby vypadala krásně, a často i muži, pokud měli problémy na pleti, a tak se jim taky hodně pomohlo, nebo hoši v dospívání, tak potom vidíte tu radost z toho, že oni vlastně získali najednou chuť do života a vypadají dobře. Proto jsem psala knížky, rady různý, časopisy, dělali jsme takový ty akce ještě tehdy pro ženy, v takový ty brigády socialistické práce. Tak jsme jezdili do různých podniků. Věra Hrubá, módní redaktorka, Jana Nováková, ředitelka Uboku, která zase oblékala, a já jsem je upravovala, radili jsme, a ještě jsme měli kadeřnici s sebou, takže my jsme třeba přijeli i do zemědělského podniku, tam jsme si vybrali 3 nebo 4 ženy, které jsme změřili, okoukli, co je potřeba pro ně, a za 3 týdny nebo za 14 dní jsme se tam vrátili, udělalo se takový večerní sezení. My jsme oblíkli, učesali, nalíčili ty z nich, který jsme si vybrali. Ne vždycky takovou tu ženu, která už byla ta hvězda. Vždycky takový ty opomenutý, a který si netroufli na to. Tak jsme z nich udělali opravdu krásný ženský, a to nás hrozně bavilo a mělo to velký úspěch. A to všechno souviselo i s tím, že jsem potom psala hodně, vlastně i učebnice, protože od začátku potom už i v Ústavu kosmetik už jsem vedla ty semináře a takovou tu propagaci Ústavu kosmetiky. No, takže osvětu vlastně ve zdravotnickém zařízení. No. Já jsem právě četla o vás, nebo vím, že jste napsala spoustu knížek. A určitě mě zajímalo, jestli některá z těch knížek je takový základ, kde se může žena přečíst vlastně to, co by měla té pleti dát, úplně takový základ, jestli jsou třeba i nějaká základní třeba kosmetická výbava, kterou by měla mít doma, aby opravdu tu pleť mohla dobře pečovat. Ano, no tak je to skoro ve všech těch knížkách, v různém. První byla velice hezká, to už je hodně roku, taková knížka První taneční.
To A jsem to koukala. bylo pro ty děvčata, co jdou do tanečníka, hlavně pro maminky, jak mají ty děti oblíkat, ty děvčata. A vůbec všechno, od rukaviček, botiček, oblečení, nalíčení, protože ono v tom v tanečních, tenkrát, když jsme to psali, s tou paní Matějkovou, která pak tam dělala ještě ty střihy a vlastně něco o oblečení, tak jsme si říkali, že v tu dobu to bylo tak, že vlastně ty děvčata, když byly hodně upravení, měly modely na sobě takový, že byly najednou z nich dámy, tak ty kluci, kteří byli tehdy, byli takový v těch 15-16 letech, byli jiný než dneska. Dneska už jsou to skoro chlapy. A tehdy to byly takový zajdové a teď oni se báli jít pro ty hodně upravený děvčata. Takže chodili pro takový ty normálně jenom jako holčičí typy. A to mělo úspěch ta knížka, protože těm maminkám to vlastně hodně dalo, jak je mají upravit, co mají dělat a jak teda vůbec celkově, aby vypadaly hezky, ale aby to nebyla dáma, která už je potom pro ty kluky jako nesrovnatelná. No, dneska už je to o něčem jiným, dneska už ty kluci v těch tanečních, to už jsou mužský, že jo, který mají krásné šaty, všechno v pohodě, rukavičky, nevím, myslím, že snad musí pořád, to tak hoši musí. My jsme teda měli, to znamená to, že by jsme měli. No, a ty děvčata mají modely nádherný, nebo ty maturitní večírky, že jo, a to plesy, tak to už je zase o něčem jiným. No a já asi mám poslední otázku pro vás. A aby jsme teda zakončili celý rozhovor optimisticky, tak jsem se chtěla zeptat, jestli máte nějaký recept na to právě být takhle optimisticky pořád naladěná, v dobrý náladě, jestli třeba máte nějaký rituál, třeba ranní nebo něco takového. No tak ono to je taky trošku dáno asi do vínku. Protože i moje maminka byla taková, že od rána byla usměvavá, ráda zpívala, hrála na klavír, my jsme taky hráli všechny děti na klavír. A tím, že ona se nám ráno vždycky ukázala v tom dobrém světle, že byla upravená, usmívala se, no tak jsme se naladili taky na to. A myslím si, že i v té výchově těch dětí to má velkou roli a dáno do vínku je dobrá věc, ale někdy je to dáno do vínku a to dítě prožije v tom malém věku nějaký stresy a už si to nese do dospělého věku a vůbec do života. Takže nějak tak se nestresovat, prostě mít hezký vztah kolem sebe, k těm lidem, ke všem a pozdravit, usmát se. Dneska, když přijdete, my staví, když přijdeme do obchodu, tak pozdravíme. A to někdy přijdu někde, kde mě neznají, nebo já neznám, ale přijdu do obchodu a pozdravím a oni se divějí. No, je fakt, že ani kolikrát neodpovědi. To mě se teďko taky stalo nedávno několikrát, že jsem vlastně přišla nebo odcházela z obchodu, pozdravila jsem třeba dvakrát a nikdo mi neodpověděl, takže to je fakt, že to dneska trošku chybí. Ty vztahy mezi lidma, ty by měly se nějak pěstovat prostě, a ne pořád ukazovat, tamhle se zavraždil někdo, tamhle zase někoho, máma utrpěla zranění od vlastních dětí a to je to škoda. Já si myslím, že vztahy mezi lidma by měly se trochu zlepšit. Ne trochu, ale hodně někde. To já s váma určitě souhlasím teda, to jako musím říct taky. Tak jo, tak já vám strašně moc děkuju za rozhovor. Jsem hrozně moc vděčná, že jsme se mohli takhle potkat. Já doufám, že se rozhovor bude líbit i vám a já se na vás těším zase u dalšího videa. Ahoj.